dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, přeji vám všem krásný Vánoce. Asi budou krásný, protože čtu, že tržby jsou rekordní, prodeje kolosální a stejně si myslím, že v tom to není. Říkám to z vlastní zkušenosti, jako nic proti tomu, když si rodina na něco šetří a pak si to koupí a udělá si radost, je to určitě krásný. Taky jsem to moc krát zažil. Horší je, když si, jak si našetříte a domníváte se, že uděláte radost a neuděláte radost, tak to bývá velmi bolestný. Ale já si s dovolením pořád myslím, že podstata Vánoc je to se sejít, je lisky a pobejt u stolu a jako dárek potom dávat to, že se tváříte mile i na drzí děti a jejich debilní otázky. Nesnesitelnou tchýni počastujete milým slovem, případně květinou. To jsou nejcennější dárky a myslím si, že podstata těch Vánoc je to pobejt spolu. A máte-li rodinu, tak bych řekl, že je to skoro povinnost. A když se vám to povede, uvidíte, že není věc, která by to mohla nahradit. Tak.